A hodnocení dnešního zápasu s Chomutovem B jsem požádal předsedu klubu Láďu Erbina. Jak se ti zápas líbil? No, tak zápas se nám určitě líbil, když jsme vyhráli 6-0, to by se líbilo každému. K tomu, k té hře, samozřejmě hráli jsme s nima minulou sobotu. Oni nás postrašili tím, že vedli 2-1, hráli velice dobře, tak jsme se na ně, určitě se trenér zaměřil při tréninku na tento zápas. Bylo to i vidět ve hře, nepustili jsme vlastně nás k ničemu. To, co prošlo, chytil výborný brankář Beneš, takže já si myslím, že i celkově celý zápas jsme kontrolovali hru a nebylo pochyb o tom, že vyhráme. Jak jsi jako předseda klubu spokojen s posilami, který přišli v létě? No, tak myslím si určitě konečně jako posila, brankář taky samozřejmě. Jsou to posily, které jsou vidět. Jo? Dávají gól, ten dává góly, ten zase góly chytá, takže jsme s nimi spokojeni. Otázka na hráče, který tady v poslední době nejsou. Proč tady není Ferenc? Ferenc určitě neplnil to, co jsme od něj požadovali a hlavně neřeknu, že to je hráč, je to člověk, který si myslí, že je to hráč. Není, to je ta jeho smůla. Takže on se sám urazil, odešel, protože nehrál základu. Dá se ještě počítat s hráči, kteří jsou na střídavý start se Zikmundem a s Gučem? Myslím si, že s Gučem asi ne. Viděli, že udělali chybu, viděli, že hraje dobře. Byli na silu stála zpátky, mají tam problémy se stoperem, takže s ním ani tak nějak moc už nepočítáme. A co se týče Zigiho, ten má smůlu, že mají zápasy po nás a nebo zároveň s námi. Takže určitě, kdyby bylo volno, určitě by se do té sestavy vešel. Děkuji za rozhovor. Hej, já tu jsem, hej, já, hej, hej, já...